Hohoho, jdem se rozbalit vánoční kalendář? Ne, a to je ještě brzo. Mám tady nový Mystery Box od Fox Cards. Jo, chtěl jsem si trošku spravit chuť potom MM Cards, tak jdeme znova do Fox Cards a tentokrát Charizard edice. Takže nazdar přátelé, jdeme si opět otevřít Mystery Box od Fox Cards. Ta minulá edice nebyla vůbec špatná, tentokrát udělali edici s Charizardem. Tak uvidíme, co tam bude. Minule to fakt nebylo vůbec špatný. Předpokládám, že to bude hodně podobné. Ano, takže topovka bude tady, tu si opět necháme nakonec. Tady nějaký, co to samolepky, nevím. Tak, hodně podobně zabaleno jako minule, moc pěkný. Tak, co tu máme? Lost Origin si rozbalíme. Jeden Trick or Treat. A tady máme nějaký mixuňk jako minule. Ouk. Tohle stranou. A jdeme nejprve na toto. No, tady už jsme něco malinkého prozradili. Jak se do toho dostaneme? Tady. Jup. Hele, nějaký krásný léčko rovnou. Otevřu to nebo ne? Tak postupně. Hele. Volcarona Véčko. Moc pěkný. Hele. Topovka. Co tu máme dalej? Prozrazuju to takhle, že? Tak. Pak tu máme Calyrexe VMAX. Moc pěkný. I zde vypadá poměrně dobře. Nice. A jako poslední karta se nám zjeví. Je to lepý. Aerodactyl V-Starko. No krásný. Tady nám trošku habruje ten centering, ale jinak je to, jo, toho je škoda, na ten Aerodactyl. Nedá se nic dělat, ale i tak radost. Tak, to jsou tyhle tři karty. Může být. A jdeme dál. Když byl ten Halloween, ale minule jsme toho pootvírali poměrně dost. Tak otevřem další. Ať si trošku zavzpomínáme, jaký byl Halloween. Tak jo, a máme tady, jak jsem říkal minule, lampičku. Litvika a na konci máme Nikita. OK. A teď zajímavější Lost Origin. Jo. Na co vy a Halloween? Jak jste to slavili? Napište mi do komentářů, jestli to teda vůbec slavíte. Tak, černý kolodisko, nice, raz, dva, tři, čtyři, pojď mi, co tam bude pěkného. A jdeme, začínáme s trenérem, Relicant, další trenér, Roselie, Porygon, jo, toho beru, Inkey, jup, Blipak, Finion, jdeme rozhodl Luminion a na konci nás, ou, nic moc asi, Tak to je ale škoda, na to, že to byl černý kód, jsem čekal trošku víc, nedá se nic dělat. Do toho člověk nevidí. OK, jdeme do finiše. Tohle nás samozřejmě zajímá nejvíc, protože to má být teda Charizard edice, takže očekávám zde nějakýho zárdíka. A teď otázka, jaký to bude? A máme ho, nebo ho nemáme? Zjistíme, right now. Jdeme na to, jdeme na to, wow. Dobrý den, tak to je vtipné, protože tady u nás máme bratříčka, hned vám ho ukážu, tady máme bráchu, tak to jo, jako jinak paráda, tady můžeme porovnat PSA 8 se zárdem od Fox Cards. Jako pěkný. Teď co s ním? Pošleme ho dál? Asi by to bylo dobrý. Nemyslím toho, myslím toho. Tak co, chtěl by ho někdo z vás? Napište do komentářů a třeba se nějak domluvíme. A nebo že by nějaká soutěž? Co? Dáme soutěž?
Je to na vás. Napište do komentářů. Dáme soutěž? Tak uvidíme. Takže topovky dnešního dne. Krásný Aerodactyl. Následovaný tímhle Calyrexem. V neposlední řadě Volcarona. A zakončeno tímhle krásným Charizardem. No tak já myslím, že ani druhý Mystery Box od Fox Cards nesklamal, takže já opět děkuju. No a uvidíme, jestli bude nějaká třetí edice, třeba do toho půjdeme zase. Každopádně díky za sledování, dejte like, odběr a mějte se pěkně. Čus!